V roce 2011 tento jezdec startoval s Jaguarem XK120, letos si dovezl Triumph Stag a startuje i se svou rodinou. 167 to je Miroslav Richter z Babic nad Svitavou, startující za historikárku z Bohemice se svým posvátným Bukem Apollo. Tento vůz byl, myslím, vyhodnocen diváky za nejkrásnější a nejhezčí vůz počin diváků. Divácké ankety na výstavě získal také 40 hlasů. Zastavený. No to sám chlapče neoplačíš. Takže budeme muset chvilečku počkat, až nám tam pořadatelé v tom místě odstraní vůz, který nám zůstal stát příčen. My tady máme jednu informaci pro nás v té koukání nad časoměřičem a je tady k dispozici, bude k dispozici po celý den. Startuje s tím Ligierem, je S53 druhé evoluce, je pouze s dvoulitrovým motorem a jako čtvrtý se dokázal vyjistnat na čase na jednu jízdu pod 2 minuty. Libor Hečkář, to je ten, který reprezentuje domácí auto, nebo reprezentoval domácí automotoklub, chce ho se svým Ligierem, je S53, skončil absolutně sedmý. Na místě 8. skončil Marek Jiříček.